noc plnou hudby. Parket a každý, kdo má nohy, tančí. Světla se třídají, rock and roll ovládl sám. Pak poslední bízeň, včera jsem tak náhle končí. Dnešní noc patří je nám, tak hudbo hledá. Nohy nás pálí, hlav pomří a melodí. Zůstanem, až všichni se vzdálí, sami dva jen bez lidí. Uprostřed nocí jdem spolu a oči nám září. Je nám moc fajn, dnes budem si do rána hrát. Když svítá a světla ulici pomalu zháří. Nám ještě ale nechce se opravdu spát. Jako další skladbu vám zahrajeme skladbu z repertoáru zpěvačky Bonnie Tyler. Snad si jednou vzpomeneš. Jediné si ty máš, na mě už nevzpomínáš.
Jedeme dál, ne, ta se nevenuje, jedeme dál, ale bude to osudná noc. Oh,
jedna noc, jsem jenom s tím a pot se palí se tváří mý. Kdo teď mi dá volně svobodně moc, nejsem už sám. Díky vám. Tak už neprší, pojďte tancovat. Zahrajeme vám k tomu koncert, dokonce půlnoční, když tak na parket, na asfalt. Od Suzy Quattro, koncert půlnoční. Pojďte dolů všichni. Koncert půlnoční. Sloucháš, když večer usínáš, v tom tichu půlnoční. Večer, co večer chodil dní, jen pro ní stavky písni nepohrá. Ten za mě usil, on mě přemýšel, co bude s námi, kde vás nezvídá. Bez odměn a bez protestu, já ti znovu s tou zničnou hrám. Thank you.
Děkujem. Takže jsme asi v polovině, tak abyste věděli, jak jsme asi začínali, takže skupina Progres hrála v okolí Janškrouna od roku 1975. Už jsme vystupovali dřív na pěveckých kroužkách a tak dále, ale až jsme dospěli, tak jsme od roku 75 do 89 hráli na celém okolí tady Lančkrounska, hodně nás tady, koukám na Romana, ten ví, kde jsme asi hráli, že jo? Sály byly plné, parkety byly plné, škoda, že je takový počasí, že se tancovat moc nedá. Jinak jsme prakticky převzali všechny písničky, co se dalo, od skupiny Smouky a dalších, Olympik a takový. A ty skladby prakticky zahraničními opatřoval textama náš zpěvák Honzi Kvávra. Děkujeme. A vždycky byla taková perfektní atmosféra jako dnes. Takže my jsme zahráli koncert půlnoční a teď zkusíme něco z domácí tvorby, bude to od skupiny Katapult, Hlupák, Vá! Se ti hledá trocha kuráže, zůstaneš stát jako zlou. Když máš kamaráda a on tě podrazí, náladu máš mizenou. Jeho zrada v srdci zamrazí, zůstaneš stát jako jsou. A všichni Hlupáka, už se tu hlání, Hlupáka, rád si život čekání, Hlupáka, můj život užívá. Něco pomalejšího.
další skladba je od skupiny Luxein a jmenuje se Odpust mi. Co jsme hráli, byla strašně oblíbená skupina Smoky. A my to zkusíme skladbou Řítíš se do neznáma. Thank you.
lubí. I když se snaží svít, nedá se bez svít. Já to už vím, tak nech si říct. Tak a další skladba z domácí tvorby, je to skladba od skupiny Olympic, od těch jsme hráli hodně skladeb a bude to Jasná zpráva. Vážený děj, píše ze mě.
se kouknu, kousek tebe mám. Pokračujeme skladbou od skupiny Slide. Naše láska nekončí. Maj, oh maj!
Těšíme, jak budou hrát. Po nás my se těšíme, jak se s váma dáme jedno pivečko. A na rozloučenou... Ne, nemůžem. Náš průměr je vysoký. Teď se ukažte vy. Jo. Teď vám něco zahrajeme takového, že si to budete pamatovat. Jo. Takže nakonec to bude... Bye, bye, běž. A jdem. Bye, bye, běž. Bye, bye, jen si běž. Hello, jen si běž. Nechci tě už více znám. Bye, bye, běž. Bye, bye. Nechci tě už víc.
se znát. A jde! Bye, bye, běž! Bye, bye, jen si běž! Hello, jen si běž! Nechci tě už více znát. Bye, bye, běž! Bye, bye, jen si běž! Hello, jen si běž! Nechci tě už více znát. Děkujem, děkujem. Nemůžeme ho mnoho přidávat, už toho mnoho nemáme. Už mám jen 3 minuty. Ještě něco, co jsme... Trošku se to zhradě. Ještě ani nenacvičili, ale doufám, že nám to odpustíte, když něco spleteme. Připravte se. Bude to písnička, když jsme kdysi začínali. A bude to od skupiny Pussycat Georgie. Dost.
jedině když budete tancovat. Dámy a pánové, pořádně věcujte. Můžeme to. Tome, pojďte. Pojďte. Teď je vyhodně sem. Tak fakus poslední. Tak se budeme opakovat. Zahrajeme vám znovu od začátku všechny. Jenom tu první. Toho víc neumíme. Příští rok přidáme. Nechtěli jsme nacvičit. Tak helejte se, než teda to skončíme, to na spláhu by. Já bych vám chtěl představit, kdo vůbec sama hrá. Takže na solo byl Pepek Smejkal, náš kapelník. Zpívali Honza Vávra, náš textař a zpěvák. Díky. Radka Heizerová. Máme půjčeného bubeníka, to jsme strašně rádi a za to děkujeme Tomášovi a kapele Po přechodě. A basa, kdo by ho neznal? Topa Stejská! No a doprovodná kytara a zpěv Jirka Pfeiffer. Zůstanem a všichni se vzdáli.
proslov, nějaký proslov. My jináč děkujeme kapele Po přechodě, která nás ke všemu donutila, která nás ke všemu přemluvila. Díky pořadatelům. Hlavně děkujeme Dankovi Vávrovi a děkujeme Tomáši Kryskovi, který to s náma vytrpěl ty dva měsíce. Děkuji moc a mějte se. Ahoj! Ahoj! Dámy a pánové, to byla kapela Progres. A ještě když odejdou, tak já vám něco na ně řeknu. Jak to všechno vzniklo? Sice mi to zakázali, ale když vás tady je tolik a už nám neprší, tak vám to řeknu, jak to bylo. To bylo tak, že jeden nejmenovaný člen kapely slavil kulaté narozeniny. Bylo to 30 tady od přechodu, nebo po přechodě, to je úplně jedno. Ale každopádně se na něj domluvili a říkali, tak co, tak jako něco mu tam zabrkáme. No a tak zabrnkali, sice byl z toho trošku překvapený. No a když už jste tam byli naprosto všichni, tak tady s Tomášem Kryskovým, no spíš Tomáš Krysku napsal smlouvu a nechal je všechny podepsat, že tady vystoupí. Jinak by to nedopadlo. Ale nezoufejte, protože já si myslím, že oni zjistili, jak je to super po těch pár letech. Nevím říkat kolik, protože to nemá cenu. No a já doufám, že je uvidíme zas. Já se o to zapříčím, jak budu moct. Budu se snažit je dohnat tomu, aby to nacvičili víc a aby jsme zvládli nějakou zábavku hezky až do rána. Takže ještě jednou, to byla kapela Progres. A já doufám, že až tady budou příště, tak tenhle sál, nebo jakýkoliv sál, prostě praskne, jak bude narvaný.